Tak dneska mají štěňata 6 měsíců a ukážeme si úplné základy výcviku v poli. Artemis, pro nás zkráceně Arina, bude jako první ukázka. Vítr je velmi silný, takže ten pes samozřejmě se snaží pracovat pod větrem. Vepředu asi 150-200 metrů je pohozený damík, o kterým teda ona neví, protože přišla z opačné strany. Žena jí vede a vidíte, že ten pes se stáčí neustále doprava, protože vítr jde zleva, tak se snaží být pod větrem. Zároveň teda trošku zabíhá za manželkou, protože tam vidí mě a přibíhá trošku ke mně. Tak při výcviku je dobré, aby ten pes měl pěkný pohyb cik-cak, to znamená zleva doprava, zprava doleva. Je dobré ze začátku s tím psem chodit, to znamená, jdete doleva, ruku doleva, písknete, pes se podívá, vyrazíte tím směrem, kterým chcete, pes jde za váma, zase na písknutí pes se podívá, otočíte směr a jdete takový levá, pravá a postupujete vpřed, vždycky teda s písknutím. Arina tady v tomhle případě běhá hodně dopředu, standardně se ty štěňata, hlavně v terénu, který moc neznají, drží mnohem blíž. Mimochodem, tady na té louce jsou poprvé štěňata. Tam vzadu, co vidíte, ty dvě tečky úplně vpravo, tak to je Apollo a Asta a ty jsou na volno odložení. Teď uvidíte, jak Arina najde aport, což je vlastně damík potažený králičí kůží. Tenhle má váhu nějakých půl kilogramu, to znamená je poměrně lehký, když se to dobře nosí. Vidíte, že to předání toho psa, to je v tom případě už je docela dobrý. Arina už jako nepouští aport, žena jí pomůže, podrží jí mordu, aby nevyplivla a pěkně odevzdala. Samozřejmě je potřeba psa pořádně pochválit, aby z toho měla radost. Pánička má radost, pes má radost, tak je to nejlepší. A zároveň vzadu vidíte odloženou Astu s Apolem, kteří čekají, že na ně přijde řada. Tady je ukázka dalekého hledání Asty a její návrat s aportem. V poslední ukázce máme oživení šoulačky, které je v tomto případě zakončené aportem. Pokleknutí kolene, které vidíte, když Asta jde po levé noze, tak znamená, že ji vlastně odkládám. Na signál ruky Asta přijde.
Předtím, než psa vypustím na aport, tak ji většinou ještě poplácám po hrudi a ukážu jí směr, kterým chci, aby běžela. Tak to je pro dnešek vše a někdy příště u některého videa na viděnou.